Výstava Umění prodat se, umělec ve spárech 19. století, sice představuje umělce pod tlakem trhu, ale spíše než romantického chudého malíře, představuje umělce, který se dokázal v nové době zorientovat a uživit. V 19. století se zcela změnily vztahy zadavatelů a tvůrců, požadavky uměleckého publika i tržní mechanismy. Doba, kdy umělce chránila příslušnost k uměleckému cechu, zakázky bohatého mecenáše či náklonnost šlechty nebo církve, se postupně vytrácela. Že se najednou umělec začíná dělat reklamu sám na sebe, že pracuje nějakým jako strategickým jednoduchým způsobem, jak se uživit, a že ta reklama a multiplikace, otisk, grafika, média začínají hrát čím dál tím větší roli pro ten obchod s uměleckými díly. Jaké strategie tedy umělec v 19. století mohl využít, aby své umění prodal, a jak se sám mohl prezentovat na uměleckém trhu? Někteří umělci nalezali řešení i ve spojení s neuměleckým podnikáním. Nebránili se kopiím, multiplikací motivů a děl či použití nových reprodukčních technologií. Typickým příkladem takového jako malého mistra, který ten obchodní kalkul měl, byl August Bedřich Piepenhagen, který je tady za mnou, což byl umělec, který například ve 40. letech vytvářel vzorník s drobnými krajinami, které zobrazovaly různé krajinné motivy, a budoucí zákazník si mohl vybrat, jakou krajinu si nechá namalovat do svého bytu, zda bude mít jedle vpravo nebo vlevo, zda tam poteče potok, jestli to bude zimní krajina nebo krajina s měsícem. A nebyly to pouze krajinky, uplatnilo se i umění a rutina portrétu, knižní ilustrace nebo umění všedního dne, jako firemní vizitky, vývěsní štíty, vázy, dózy, plakáty či reklamy na mýdlo. Někteří sochaři například prodávali licence na zmenšené kopie svých děl. Tyto redukce různých dobově populárních soch byly velmi oblíbeným artiklem. My tady máme vlastně různé ukázky, kterým vévodí tedy redukce dvou pražských pomníků, pomníku Karla IV. A pomníku Josefa Václava Myslbeka, svatého Václava, respektive tedy studie k tomuto pomníku. Výstava vznikla k programu 44. ročníku Plzeňského mezioborového sympozia na aktuální téma Trh a kapitál v české kultuře 19. století. Návštěvníci se mohou těšit na díla Václava Brožíka, Vojtěcha Hinajse, Františka Kupky, Alfonze Muchy a dalších významných českých autorů. Výstavu je možné navštívit ve výstavní síni 13 až do 2. června. Pro televizi ZAK František Šimánek.